den, milí přátelé. Přerovská spisovatelka Lenka Chalupová si už vydobila pěkné renomé a širokou čtenářskou obec, a to i díky své píli, protože máme tu čest vydávat její romány a novely každoročně, vždy na podzim od roku 2013. Román Kyselé třešně je tedy již jejím osmým počinem v nakladatelství Čas a je to strhující čtení z druhé světové války, kdy do malé železničářské vesničky Lověšic u Přerova přichází mladý učitel Petr Skála, aby tu učil, ale také, aby tu poznal svou životní lásku Lotu Kiliánovou, maminku osmileté Helenky. Obě vstoupí osudovým způsobem do jeho života, ale samozřejmě všem lidem tehdy osudově vstoupí do života konec druhé světové války a vše směřuje ke krvavému finále, kterým je odporný masakr nevinných karpatských Němců na švédských šancích. Já vám ale přečtu ukázku, která naopak svědčí o milostném štěstí Petra a Loty, a více ukázek a vůbec informací nejen o Lence Chalupové, ale také jejím románu Kyselé třešně najdete na www.nakladatelství Čas. Nyní tedy slibovaná ukázka. V něčem jsou si Lota s Evženy podobné. To Petr vnímá, ale příjemné mu to srovnání není. Obě jsou tak trochu úzkostlivé a obě si v sobě nesou výčitky, že zažívají štěstí ve chvíli, kdy jiní ne. Jako kdyby si ty dvě mysleli, že je jejich povinností naplňovat poháry hojnosti všem kolem sebe. A vůbec, kde je to mámino, drobné střípky štěstí se musí sbírat i ve válce. Kam se v posledních týdnech vytratilo? Je to on, kdo musí Lotince šeptat do ucha, že přece nemohou za příkoří, která válka přinesla lidem, mohou jen pomáhat tam, kde je třeba, a to přece dělají. Nejsou oporou sestrám Fáberovým? Nepomáhají jim snad a ostatním dětem? Nezlepšuje sama Lota jejich dny, když vede hodiny šití, které se holkám moc líbí? Je sobotní večer a ten patří jim, pryč musí jít špatné a zlé myšlenky. Každým pórem své kůže cítí Petr radost z Lotiny blízkosti, kterou si nechce nechat pokazit jediným slovem. Ne, tohle mu nikdo nevezme, ani ta zatracená válka ne. Jsou to nejšťastnější dny jeho života a on si je přece musí užít. Tolik let čekal na přízeň někoho a teď ji tu má. Leží vedle něj v posteli, nahá, nádherná svou lehkostí i křivkami těla, které se naučil milovat tak, jak mu to ukázalo. Po ohlášení zásnu odtud dokonce nemusí běžet potupně nad ránem zadní brankou přes zahrady, může klidně odejít do školy nebo do svého bytu. Protože morálka téhle vesnice byla nakrmena tím, čím nakrmena být chtěla. Zásnutným prstínkem, který od něj Lota dostala. Vezme jí prst a políbí ho, je rád, že se usmívá. Jejich rtů se nikdy nenabaží, stejně jako oblých ňader útlého pasu o krásně tvarovaných stehen. Jsou 3 hodiny po půlnoci, měli by spát, vždyť za pár hodin je probudí ranní slunce, terucí se do oken. Ale oni nemohou usnout, potřebují se navzájem. Lota chce něco říct, ale Petr jí přejede ukazováčkem portech, obává se, aby nepokazila pěknou chvíli nějakou svou obavou, jak to měla občas ve zvyku. Ale není tomu tak, sejme jeho ruku ze svého obličeje a řekne. Kdybych byla mladší, Petře, chtěla bych spět. Do jeho uší mlahodí jde o nejkrásnější vyznání, které mu mohla říct povýšila jejich prožitek. Nechtěla by ho jen za milence, ale za otce dítěte, to je přece nejvíc, co může žena po chlapovi chtít. Ani on by nebyl proti, ale oba vědí, že 2 roky před 50 už Lota neotěhotní. A vlastně jsou rádi, že o tom nemusí rozhodovat, že příroda tohle všechno vyřešila za ně. Konec konců Helenka přece bude jejich budoucnost. Lampička nad postelí 2x problikne, pak zasne. Petra napadne, že hned zítra bude muset vyměnit žárovku, zatímco Lotu, že se konečně budou milovat potmě. Nikdy to Petrovi nepokazila, když viděla, jak s chlapeckou radostí sleduje její nahé tělo. Jenže v ní to vždycky trochu vzbuzovalo stud. A ten teď není, odešel s posledním bliknutím žárovky. Nakloní se nad něj, aby zase posunula hranice jejich rozkoše, cítí, jak se pod ní Petr ztrácí, jak odevzdaný je, a ona ví, že brzy přijde odměna pro on.